Jo, už to jde. Čau lidi, dneska si zahrajeme personální, nebo si tu hru. Už jsem tohle jednou natáčel, akorát to měl copyright, tak jsem to nechal asi 3 minuty být a pak jsem nejenom zjistil, že to má copyright, takže si už na to budu dávat pozor. Naštěstí si vypnu zvuk, aby tam nic nebylo slyšet kvůli copyrightu a aby jsme to konečně v klidu mohli vydat. Dokonce mi to tam ukazovalo i trojúhelníček s vykřičníkem a to je asi kvůli tomu ta pistole asi. Takový ty zvuky z těch pistolí, takže abych to jako rád řekl, ale nemůžu. Nechci to říkat. Asi by tam byl to. A fakt, já nemám rád copyrighty. Jako fakt ne. Nesnažím to. Já mám úplně plný internet a zase se sekají, no tak se sekají. Dobrý, už je to asi není. Ten internet se lidi prostě nenačítá, já fakt. To je strašný. Funguji už. Dobrý, už to je. Fakt hrozný, no. Jste vezmu nějaký pistolky. Dobrý, mám to. Ještě já zapomněl jsem na něco, ještě zde vezmu head. Čipička. Jsem plešel, nevím proč, ale jsem prostě plešel. No jinak, je breakfast a nemají to co dělat. Víš. To je ten. Jen tam zase klid. Jo, nechci. Dobrý. Tady. Taser. Ne. Dobrý. Hele, snídaně. Máte si dát snídaně, nejen chodit do jardu. Oh my gosh. Tam jsou, jo, oni tam jsou. Tak to tam nebudou. Se nám skončila, kluci. Budu s krátkou. Jak si myslel? Au, oni jsou tady. Aha. Ani tam stejně chodit nebudu. Co? Oh no. No bohužel no. To no ban. My dad is the owner of this game, has the bunny key. Jak si to? Tak on teď zase dělají. On si myslí, že to je prostě jeden blbej. Si myslí, že to je prostě nějaký. Nikdo tady řekl, že je owner. Si jeho táta je owner. Bro, jak by tam mohl být vůbec táta? Tak ty pojď sem, jo, ty si budeš ještě. Bro, co to je? Já tam stejně už chodit nebudu. Já už tam ani nevkročím. Já už tam nebudu chodit. Ne, co jsem myslela. Ne. A už je tohle. Taser. Je. Je dobrý, je žerte. A to je ten nejsilnější. Jau! Oni to úplně... Kámo, ne, oni si vzali kartu, lidi, oni si vzali kartu mojí. Teďka můžu chodit kam chtějí. Oni si vzali kartu. Je dobrý. To v pohodě. Ne, není to v pohodě. Musíme se sem schovat. Ona tam je pod tím stromem.
Že se schovám, musím se nahýlovat. Ne. Brovček, já tam skákal. Něco. No, to je on takový. Sakra. Já tam za ním ani do járu nebudu chodit. Jo, oni tam jsou, že jo. A ostří už střílí. Nebudete tam. Já za váma půjdu tam. Já tam za váma půjdu a zabiju. Tohle už ne. Musím tady schovat s těmi krabicema. Debilní, ne? A tam. Tam jsou. Tam jsou. Ne, dobrý. Au. Takže, tady není sklo, bro, tady nebylo sklo. Tu nebylo sklo. Je tam ještě tady, ten týpek. Je tam ještě? No není dobrý. Že tam aspoň v kohledu naběhnu. No, jo, počkej, on je tam. On je tady schovaný, jo. Jo, počkej, to. Ty nic activated. Jo, já otevřu tuhle gateu. Peské brzingo. A už to zavírá. Já potřebuji otevřít tu gateu. Otevří. Naběhnout. Musí se zavřít se. Dobře. V klidu pojedu pro Káru. A pak ji ještě musím otevřít. No tak to ne. Musím vzpomenout Káru. Tak. Tam. Z toho musím vystoupit, protože gate není otevřena. Dobrý, otevřel jsem to. Ujedu pryč, aha. Nastup. Sem, ňavle. By to... Ono se mu to otevřel. Ty debil. Drž to. Ňavle. Ne, ono to je staklý. Co se stalo? Oh my gosh. Jdem pryč. Tady jdem ňavo, ladě. Řídí. Jo, on to řídí. Já to řídím právě taky. Ne. Dobrý. Tam jsme Imanejs, takže můžeme jít sem. Za první musíme zabít policistu, dostat se sem.
A nebo můžeme jít tam a dostat se nějak přes tu bránu. Ale neřem pistole, že jo. A já můžu si kam tam, že jo. To nevím, jestli. Co? Počkej, já potřebuji, aby to odemknul. Tam, tam kouknu. No dobrý, tady ještě kouknu, bych potřeboval tu kartu. Dobře, Nazar. A tamhle je ten, on není normální. Bude sem do jídelny. Bro. Počkej. Ty, já ti tady zbiju trošku. Zbiju. Jestli ona to otevře, on to dá, kámo, ne. Bro, já už to mohl mít, to celý úkol. Prostě tam vlízt. Prostě tam můžeš vlízt, bro. Ale ne, prostě ne, já nemůžu, že jo, no, protože mě to vždycky zavře někdo. No dobrý, tohle už bude konec hledně, protože už mě to nebaví. Jídlo jako odběr, čau.